Tak já jdu venčit. Jasný, jenom jí pořádně vyvenči. Si vás pohlídám. Jsme doma. Už? No jako moc tomu nedal. A few moments later. A tohle už stačí, ne? Tak já jdu. Já nemám klíče od bytu. Já taky nevím, kde jsou, pomůžeš mi? No jasně, koukej. Přestože vím, už to nezměním. Tu dnešní bitvu s časem prošvihla jsem a liby má borový. Nemáš za co. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so down, wasted, out of our minds until we're happy. Until we're happy. Takže já vůbec nevím, kde jsme zaparkovali. Neboj, teď jsem tam dal ten chytrý smart tag a teď přesně v mobilu vidím, kde parkujeme. Tak pojď. Until we're happy. Tudu.